Dobrý den, dnes vám přinášíme video z afrického domu, konkrétně od žiraf. Na tomto videu vám chceme představit naši žirafí skupinu a poradit vám, jak jednotlivé zvířata od sebe můžete rozeznat. Chovatelům se na zvíře stačí podívat a už vědí, o koho jde. Nemusí hledat žádné poznávací znamení. Přesto máme takový tahák pro nové kolegy, kteří zvířata ještě nemají nakoukané. A právě ten vám dnes představíme. Andulka, nebo také Anička, je naše nejmladší zvíře. Má z našich zvířat nejsvětlejší obličej a je celkově světlá. Nsia je z našich zvířat nejmenší. Je celkově drobná. Pod levým okem má jizvu a je to jedna z našich dvou žiraf, o kterých mluvíme jako o oranžových nebo oranžádách. Protože má oproti jiným našim žirafám výrazně oranžovou barvu. Druhá oranžová žirafa je Fara. Faru otci rozeznáte jednoduše, je daleko větší. Diana jde poznat velmi dobře. Má vruby v uších a často mívá zamyšlený výraz. Gábina má bradavici nad levým okem. Poznat jde také podle skvrny ve tvaru trojlísku na pravém rameni. Nora je naše nejtmavší samice. Poznat jde také podle velké jizvy na levé zadní noze. A pak už je tu náš žirafý samec Johan. Žirafího samce od samic poznáte jednoduše. Je větší, tmavší a má výraznější hrboly na hlavě. A na závěr malý test. Do komentáře zkuste napsat, jaká je žirafa právě teď na obraze. Přijďte si to vyzkoušet také naživo. Těšíme se na vás.